přiblížíš ho dál. Prosím tě, ne, ať tam je sám Hloušek, jo, ať tam jsem i já. To se usne. Šetři baterku. To je muž na hruď. Směj se! Když jsem se zeptal, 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 když jsem se ze
Samozřejmě, ale není to na krev, všechno je o tom se setkat na soutěžící, pobavit sebe, vás diváky, vytvořit příjemnou atmosféru. A toto jsou hlavní atributy Bezměrovského Vesterového dne, jak bych to nenazval. A jenom připomínám, že se jedná o osmiročník, takže tradice tady je na čem stavět. A o tom nás přesvědčí soutěžící prvním závodě, první soutěžící trail. Konkrétně. Pepa, jsi si jistý, že chceš být natočený? Ano, sledujeme soutěžícího jezdce. Tak tam už se nenáhnu. Jenom připomínám, že se jedná o reprezentanta Jilšovického Jarše. Ano, máme tady podklady, odkud úspěšní jezdci pochází, odkud a který Jarše reprezentují. Připomínám, že soutěžící, který se nám profiluje na kolbišti, Koušek Josef Nakony Satan, je reprezentant Ranče Jilešovice. Samozřejmě o tom, že oblečení a výstroj. No jo, tady někdo trénoval. Samozřejmě z těch konců i na tom testu můžeme si řekl bych tak vizuálně vychutnat to, co ve stanoví soutěží patří, o to víc, ve stanoví soutěží se ptá. No, Pepane, tak ty máš zlepšení. Připomínám, dvojice, ten bude pískovat, že tam má komentář. Připomínám, že jezdec Kru, Petr Nakony Juli, reprezentant Ranče na hranici, pokud to dobře čtu. A jako další se připraví, jenom připomínám, soutěžící Marišová Monika na koni Matrix. Oh,
tam ten, jo, asi přes tu sítku jako. Ale byl akorát ten druhý. Ano, a dovolím si to, že poslední řady dopolední soutěž, soutěž Trail, nám dá takový obraz, jaké ambice my budou jezdci nastupovat do hlavních soutěží, rychlostních soutěží, soutěží pracovních, konec konců. Tady u této soutěže tady může plně vychutnat, řekl bych, a odhadnout formu ambice za druhý boj. Samozřejmě i můžeme vychutnat ono klasiku z hlediska výstroje, oblečení jezdce. Jinými slovy, dá se říct prostě taková pohádka pro nás fajšmekry. Je to fakt jak pro kameramana toto. Že tato soutěž prostě, řekli, připraví atmosféru, teda nejenom jezdce, koně, v podstatě všechny aktéry našeho dnešního setkání. Já připomínám, že jsme na 8. ročník ve Stanovou dne v Bezměrově, který pro vás už tady ještě organizuje tým nadšenců pod vedením pana Josefa Večerky. A samozřejmě za, řekl bych, důležité, měli důležité podpory i nadšenců a sponzorů. Já vím, Pepa zase, ale to já jsem měla Mikloš. Ano, připomínám, dvojice si odnáší z kolbiště 11 trestních bodů. Voláme dalšího soutěžícího, Marešovou Moniku, nekoně metry. Odjíždí z kolbiště, má toto za sebou a voláme, samozřejmě ještě vám dlužíme hodnocení této sympatické dvojice. 8,5 trestného bodu. Takže voláme jezdce, který už zavěl startovní pole. Mikloš Milan, nakonec Jazz, reprezentant ranče na hranici. Takže kamarád, přítel Míky se nám představí v soutěži Trail. A jenom připomínám, že to je závěrečný jezdec z hlediska startovního pole, nikoliv červíkonok. Závěrečný to jezdec, který nám uzavírá tuto soutěž a taky připomínám z hlediska organizačního, poté co tento jezdec projede cílem soutěže, poté co se sečtou výsledky, proběhne hodnocení a dekorování úspěšných jezdců této, řekl bych, zahřívací dopolední části našeho setkání v rámci Mestrovo dne zde Bezměrově v rámci 8. ročníku. Ano, přátelé, když to běží, 8. ročník, to o něčem svědčí, již o nějaké tradici, ale hlavně o tom, že organizátoři zde utvořili přátelskou příjemnou atmosféru. Nicméně se upozornost upřed na kolbiště, kde, řekl bych, s nadsázkou batalion ve stadových soutěží Novojičínského okresu nám předvádí, řekl bych, takový ten žitý, příjemný, sympatický standard ve stanovištění soutěže Trail. And their lips met, the raging river pulled them down. Now they'll always be together in that happy hunting ground. Running Bear, love little white dove, the love big as the sky. Running Bear, love little white dove, the love that couldn't die. Ano, přátelé, ale je to Mikloš, kamarád Miky, na poslední to překážce
soutěže trail, točili v srdci. Ale přátelé, podle Slovikyho a tato rovnice nám řekne, tato dva závěrečné výče, tato soutěže samozřejmě počkáme ještě na hodnocení. Tato sympatické rovnice připomíná kamarád Mikloš Milán, Niky na Kiri Jazz, reprezentant Ranče na hranici. Příznivci koní a westernového ježdění. Dovolte mi, abych vás přivítal na 8. ročníku westernového dne zde v Bezměrově. Organizační výbor, stvělený kolem kamaráda Pepuka Večerky, pro vás popravil hodnotné setkání, prošpikovaný, soutěžený ve westernovém stylu. Jenom připomínám, že v odpolední části budete svědky rychlostních a pracovních soutěží. Samozřejmě, tento 8. ročník by nemohl vzniknout za podpory kamarády a přátel a v neposlední řadě i sponzory, proto mi dovolte, abych kamarády sponzory připomněl. Celou tuto akci zaštiťuje sponzorský... Ooh.
Ano, přátelé, chci jenom připomenout, že v rámci 8. ročníku Westerlove se nám představí řada předních dobrých moravských Westerlových jezdců. Ještě jednou připomínám, dobrou tradicí zde na tomto kolbišti, na tomto hráči. Tato akce je vedena v přátelském duchu, v kamarádském duchu, v pohodovém duchu a navíc organizátoři a jestli vás jsou nabídnout příjemnou podívanou, kde se samozřejmě soutěží, ale kde se lidi baví, jezdci baví a využívají toho, že se v podstatě setkají nejen jezdci, ale diváci a taktéž, jak říkám, vytvoří příjemnou atmosféru bez nervů a stresu, ale taktéž atmosféru hodnotných výkonů Westerlových soutěží. Je příjemnou tradicí a zvykem, že startovní pole zde na tomto kolbišti bývá velice dlouhé, což i tento ročník potvrzuje, no připomínám, že v rychlostních soutěžích se představí a profilují. Přátelé, u těchto rychlostních soutěží nejen rychlost, ale i elegance, samozřejmě je třeba si v tomto dobré slova slušnou nepovšimnout, spíš povšimnout výstroje, oblečení jezdce, prostě panuje klasika. A to i v podání soutěžícího, které právě jsou to manéře v Rakoni Maja Brněvští cíle pro někoho rychlostní závodu pana Nes a jsme zvedeme na čas. 21.68. Tak to je zajímavý čas. Další soutěžící Hloušek Josef, Rakoni Satan a připraví se Lušová Zadka na koně Lepky. Takže další soutěžící Hloušek Josef, Rakoni Satan. Opět velice líbý koníček, samozřejmě ti líbí vězdec. Takže první kolo v režii Hluška Josefa na koni Satan. Projíždí tři, samozřejmě přátelé potlesk, jenom připomínám, že v podstatě povolevý doping u těchto rychlostních soutěží je potlesk pod různé koní flek. Voláme soutěžící Vulšovou Lokatku na koni Lepky a připraví se Spalovská Veronika na koni flek. Jí se také příjemně zjištění, startovní pole, respektive první část, ovládli barevní koníčkové samozřejmě. Je to klasika, připomínám, že například Oleh Soudník na městského klasického roja je domenou, pane Brežej jako domenou žen, ale nicméně zanotíme se na čas, tyto sympatické volice, Uršová Katka na koni Lepky a dosáhla čas. A já na koni Cezar, ten byl žít cílem. Jednoznačně diskvalifikace za nedodržení kurzu. Nicméně nejen jenom výsledky, ale účast je nutná. Voláme našeho soutěžícího Stejnská Přemysl na koni Hejzik a připraví se Mikloš Milan, neboli Miky na koni Jazz. A opět jsme u toho, že dnes na koni jste tuto soutěží v těchto kamarádské příjemné atmosféře se představují, řekl bych, soutěžící sedle koni, řekl bych, různých plemených typů. To znamená, nemusíme hovořit o plemených typech klasických westernových, ale jak říkal. Ano, děkuji. Jirský Tinker, přátelé. Stejská přemysl na Hozlíkovi. A to v čase? 27.63. Jirský Tinker, Honzík a Stejská přemysl. A proto byla další hostce, mimo jiné Mikl Žmurán, Mikli, na koni Jazz. Ano. Jenom připomínám, reprezentant Novočeského regionu. Účastník řady setkání a soutěží, který právě propaguje novou členku, není důležité zvítězit, ale účastník se přátel, a to je důležité. A proto potlesk na to, že jsem zvolal Mikloš v prvním kole, připomínám cílem pro vždy Mikloš Milan, nebo zvolal na koni Hulík a připraví se Kunzová Kristýna na koni Hulík. Opět připomínám, že se jedná o jezdce z odhojenou Českého regionu, záplavy, nezáplavy, soutěží se dál a soutěží se je dobře, a to vás to se soutěží, projíždí cíle, první kolem Českého zajedu Baranec a to prosím čase. Na koni Lu a připraví se Havlíček Jakub na koni Beatrice. Opět příjemné podívání, sladěné barvy a hlavně v sedle sympatická tělestině opět.
zástupkyně nežného to pohlaví. Příjemné zjištění, ano, a potles na to, že ve scéně Kůzová Kristýna na komilu proždící len prvního kola, když to šlo do Paneles a jsme zvědali na čas. 25:38, penalizace za klobouk. Nicméně voláme jezdce Manuel Zofa na konu Mala. Připomínám, že jezdec Manuel Zof na konu Moja. Reprezentant Ranče Maňas. Toliko jsme vyčetli z našich poznámek. Připomínám, že tento jezdec jsme v prvním kole čas 21:68, takže bude zvědav na čas kole druhého. A proto se to hrvé scény projekcovaného ze pana Konimaja. Projíždí cílem do okolo kotlového za res v čase. 23. Voláme naši soutěžící Vyškova Katka na koni Laky a připraví se Mikloš Milán, neboli Miky na koni Jazz. Ano, reprezentantka Ranče Maňas, Vyškova Katka projíždí cílem, a to v čase 20:37, přátelé, to zlepšení, tady máme jezdci v druhém kole, absolutní zlepšení. Hledáme našeho soutěžícího Mikloša, Miky na koni Jazz, a připraví se Krhot Petr na koni Jiri. Připomínám, reprezentant Ranče na hranici, taktož následující soutěžící Krhot Petr na koni Jiri, reprezentant Květického Ranče, připomínám reprezentanti Novočeského regionu. A přátelé, i tento je zase vás někdo zaslouží. Liky projíždí cílem na konu Čes, čase 21:69, je to zlepšení. A budeme zvědavě, jestli následující jezdec reprezentant stejného Ranče Kohut, tak tady na koni Vili dosáhne lepšího času z kola prvního, ale připomínám, že ten čas u tohoto jezdce byl 20:08. A jako další se připraví kolesci Kohotovi, Marišová Monika na koni. Ano, přátelé, já si myslím, že to si potkaz zaslouží i během provedení této jezdy do velkého kostného zadobaného z hry, že Kohota Petr na koni. Čas první kola 20:08 a čas kola druhého. To urovnalo. A proto si dovolím zavolat Marišová Monika. Marišová Monika obsadila páté místo na koni Danek. Marišová Monika mateřského dvoukolového závodu Barrel Race. Připomínám, že Marišová Monika je reprezentantka Ranče Lenochovice. Potles, přátelé, potles pro tuto sympatickou jezdkyni nejen pro ní. Připomínám, páté místo v náročném dvoukolovém rychlostním závodu Barrel Race. Místo čtvrté obsadil Uhlíř Pavel na koni Jerry, reprezentant Ranče Litava. Místo čtvrté Uhlíř Pavel koni Jerry. Ale potles pro tohoto jezdce a voláme úspěšnou jezdkyni na místě třetí, to znamená místo na pětě. Mrázka Levá, Kůl Kimberly, reprezentant Ranče Lenochovice, je to třetí místečko, přátelé, opět jsme u toho, Lenochovický ranč, rukopis jednoznačně i na tomto kolbišti, Mrázka Levá, Kůl Kimberly, třetí místo. Takže blahopřání a potlesk pro toto úspěšné jezdkyni, připomínám, Láskové Kulky Kimberly, Rajnokovice. Místo druhé, stříbrná to medaile, Hrzánová Jana, koníček Tarfy, reprezentantka Ranče Sena. Sympatie pro tuto jezdkyni samozřejmě se vyjádří nejen potleskem obdivem, ale samozřejmě příjemnou cenou. Druhé místečko, náročná to dvouková soutěž, Barrel Race.
Takže přátelé, a vítězem této zajímavé vítalické nebo rychlostní, respektive dvoukolové velikosti soutěže, se nestal výborný už Karel Petr. Karel Petr, přátelé. Je to tady, Karel Petr, Konigvěli, připomínám, reprezentant Ranče na hranici. Bez hola z takové dálky si přijel pro medaily, potažmo první místo. Takže trošičku nám prosíme ještě potles, samozřejmě české kole úspěšných jezdců v náročné dvoukolové soutěži, pane Weiss. Toto je scéně. Ano, české kole, díky, vyjádříme se do potleské přátelé, takže díky, jestli si váš odbíle potles zaslouží. Ano, přátelé, potles, protože tyto jezdci prostě umí. Takže pracovní ty podstatky, je to v pořádku, přátelé, a program jde dál. Mírný náznak nepřízně počasí na samozřejmě můžu odradit od našeho zajímavého programu v rámci 8. ročníku ve Starovodné Bezmenově. A co máme před námi? Před námi je anonsovaná a vizovaná soutěž, pracovní soutěž, Team Pairing. Jak většina z vás ví, co tato soutěž obnáší, samozřejmě ví. Takže dovolím si jenom připomenout. Takže připomínám a volám soutěžící, respektive druhý tým z 12 přihlášený ve složení Hloušek, Mana Lůzková. Se připraví. Přátelé, o to bude zajímavější, protože tento tým i z přiletného pohledu a vizie opravdu rachot. Jinými slovy, klasičtí fajťáci, typicky vestadový koníčkové, sympatické kombinaci bílá černá, protože to není všechno černo bílé. Takže vše připraveno pro tuto trojici jezdců. A čas běží, ještě to připomínám, čas 2.30, dva je limit, oddělují modré kousky, když to zjednoduším a zkrátím. Samozřejmě mimo jiné podmínka je, aby více než 4 kousky z toho stádečka při oddělování se nepřemístilo na tu levou půlku. Zajímavé je sledovat, jaké řekl bych, jakou strategii s jednotlivé týmy připravili. Ano, přátelé, tato trojice má už tady jeden kousek. Připomínám, že tento tým trojčlenný tým odděluje krátka barvy modré. Ty jsou jistý, že jim to nepřeješ jako takhle. Samozřejmě čas běží. Opustit pen, opustit ohradu. Ano, přátelé, máme tady čas. Minuta 30 a 30 jsou tam. Prásky si ucha, Dušana, vypni si to. Další tým se nám představil ve složení Mikoš Milan, Miki, Kůzová Kristýna a Knut Petr. Tento tým bude oddělovat označený krátka barvou žlutou. Ještě jednou připomínám časy a počty krát předcházejících týmů. První tým oddělil a zahnal v čase minuta 53 kousky. Druhý tým už se nějak zlepšil a je tady minuta 30. Budeme zvedali, jak to bude pokračovat, ještě připomínám, že v této soutěži startuje 12 týmů. Před námi je, řekl bych,
předvedení umění třetí skupiny, třetího týmu ve složení Mikloš Milan, Kurcová Kristýna, Kohout Petr a tato trojice bude oddělovat označené kousky barvu žlutou, řekněme si i zlatou. Pomocník jako takhle je součást týmu. Místní pravidla toto umožňují. Proto hovoříme o vstřícnosti. Pokud ho vlastní koně neušlapou, bude to všechno v pořádku. Zažen to teda, pejsku. Jestli si připomínáme, že limit je 2,5 minuty, kdyby se časový prostor pro zahrání 2,5 minuty. A připomínám, že sledujete práci. 2 minuty uběhly 30 vteřin do konce, do časového limitu, do časového prostoru. Vypadá to, že se vlezli do limitu. Takže půjde se, že limitu už budou kusová Kristýna. 2 minuty 15, tak to 3 kusy. Je to úspěch, funguje to bezvadně. Děkuji za předvedený výkon a voláme další tým. Další trojici jezdců ve složení Zahradník Marián, Konu Furin, Dragonová Jutka, Konu Velš a Zahradník Josef, Kun Lady Shark. Tato trojice, tento tým, krátka označená zelenou barvou. Samozřejmě poté, co Wrangler a sudí v jedné osobě zažene krátka úplně na tu pravou stranu, aby se vše připravilo v rámci objektivity, v rámci pravidel pro další tým ve složení Zahradník Marián Konu Furin, Dragonová Jitka Konu Gleoš, Zahradník Josef Kun Lady Sher. Tato trojice a tento tým bude oddělovat krátka označené zelenou stuhou. Ještě jednou připomínám, máme za sebou polovinu soutěže. Časy byly zajímavé, tak to si dovolím připomenout v porovnání s minulými ročníky, potažmo s loňským ročníkem. Tato soutěž velice úspěšná, hlavně zkušenost a umění jednotlivých jezdců, jednotlivých týmů. Konec konců různé svědky, úžasné časy, taktéž počty dělat oddělený, všechno sobou. Proto o to věc se považuje onoho jezdeckého umění. Takže teď sledujeme tým ve složení Bažníkova Michála, Nohel Petr, Přelec Tejska, který odděluje kalátka označené žlutou barvou. Ještě jednou připomíná z hlediska bezpečnosti, hlavně apeli na rodiče, děti na ohradách. Konec konců, prozatím kaláta jsou velice disciplinovaná, samozřejmě o koních a jezdcích ani nemluvě. Takže optimální podmínky pro zajímavou pracovní soutěž, tým Penning, jsou zde, jsou tady. Ještě jednou apel a připomínám, prosím vás, děti a vůbec slez ohrady, ať jsou jednak splněny atributy bezpečnosti, jednak atributy stejných podmínek pro soutěžící jezdce, soutěžící týmy. Takže čas běží i pro tým ve složení Bátíkova Michala, Noel Petra, Přelec Tejska, kteří oddělují krátka označené žlutou barvou. Já ti to povím.
Takže na co bylo sledujete soutěž, pracovní soutěž Tipperink, což je oddělování označovat kusů dobytka trojící jezdců od stáda, zahnání do ohrady nebo penu, odkud je samozřejmě ten název, nebo připomínat, a uzavření teda v ohradě. Všechny díky jsou hodnoceny do času, kdy oddělí zaženou a zavřou označený kus v ohradě a samozřejmě podle počtu zahnaných kusů. Ještě to připomínám, kolbiště rozdělené na dvě půlky. Jedna z podmínek je v té polovině, kde je situován pen nebo ta ohrada při zahnání vytipovaných kousků. Nesmí se objevit více než pět kusů ze stáda, jinak by bohužel následovala diskvalifikace. A to je to už jenom postřeh z oblasti pravidel a regulí této zajímavé soutěže pracovní. A dovolím si připomenout, že sledujeme sedmý tým v pořadí 12 členných týmů zajímavé pracovní soutěže Tipperink, a je to tým zasloužený Bátíková Michála, Noher Petr, Šelik Stojská, a oddělují to označené žlutou barvou. Samozřejmě časový prostor je 2,5 vteřiny, to znamená nikoliv 2 minuty a 30 vteřin, teda 2,5 minuty, a když budu úplně přesně. Ano, 2 minuty na plně, to znamená 30 vteřin do konce, přátelé, 30 vteřin do konce má tento tým, který označuje trávka žlutou barvou, 30 vteřin mají na to, aby zahnali do ohrady této žlutou. Takže časový prostor byl naplněn 2 minuty 30 vteřin. Takže jaký verdikt se dozvíme od arbitra? Takže máme tady Dčko. A voláme další tým ve složení Mičová, Jana, Dilarová, Lenka, Uncátný, Hradek, na koni Šajny, Berny a Brcek. Tato trojice, tento tým bude oddělovat. Týmy ve složení Mikoš Murán, Kůsová Kristýna, Petr, dále volám tým Večerka Josef, Pokora Josef, Hrzánová Jana, taktéž ve svého zapojeném na tým Nenosad Jarek, Benešová Veronika, Kobryha Honza, ve složení Hroušek Jožov, Mana Vůzchová a v neposlední řadě tým ve složení Jurán Petr, Juránová Zdenka a Doležel Libor. Tyto týmy prosím ještě předvedou na kolbiště, kde budou dekorováni a řekl bych zdané ohodnocení za svůj velice hodnotný a zajímavý výkon v náročné pracovní soutěže Tipperink. Takže letecky připomínám opět, tým ve složení Mikoš Milán, Kunsová Kristýna, Petr, dále tým ve složení Večerka Josef, Pokora Josef, Hezánová Jana, taktéž tým ve složení Nenosad Jarek, Benešová Veronika, Kobry Honza, taktéž tým ve složení Hroušek Josef, Mana Jusková a taktéž tým ve složení Guráňová Zdenka, Doležel Libor a Jelen Porán, Kunsová Kristýna, Král Petr. Takže jsme na otevřené scéně, protože jsou petáky, kteří přijeli zdaleka, dá se říct. Připomínám, že tento tým reprezentanti Ranče na hranici, opravdu na hranici, za hranici, jsou zdaleka. Takže čtvrté místo obsadil tým ve složení Večerka Josef, Pokora Josef, Hrzánová Jana, čtvrté místo. Pojďte se otevřené scéně, připomínám čas týmu, který přijde páté místo, je 15, a čas tohoto týmu, čtvrtého týmu v pořadí, minuta 50. Připomínám složení týmu Večerka Josef, Pokora Josef, Hezánová Jana. A jdeme dál, přátelé, třetí místo obsadil tým ve složení Nenosad Jarek, Benešová Veronika, Kobryha Honza, a to v čase 1:41. Takže ještě jednou připomínám a volám. Třetí místečko, Nenosad Jarek,
Kudlaky, Benešová Veronika Tara a Kobliha Honza na konu Matrix. Třetí místo, čas, minuta 41. Určitě je to prvním štěstí, nejenom organizátorům, ale jezdcům. Místo druhé obsadil tým ve složení Houšek Josef, Mana a Jeskyně Luzková. A to v čase minuta 30. Druhý nejúspěšnější tým ve složení Houšek Josef, Mana a Luzková. Čas minuta 30, druhé místo. Kdyby se přátelé otevřelo nebe. A vítězové se stal tým ve složení. Jurán Petr, Juráňová Zdenka, Doleže Libor. Vítězové náruče, protože tým Benin. Jurán Petr na koni Polový, Juráňová Zdenka na koni Olena, Doleže Libor na koni Otík. Čas vítězného týmu, minuta 17. Čestné zkrácené kolo úspěšných týmů. Máme tady dlouhotrvající potlesk stovek hlasků tisíců diváků. O to víc si ceníme, podmínky jsou trošičku extrémnější. O to víc si na žestu. Ale přátelé, úžasně vděk a oddív. Takže přátelé, máme za sebou další.